Maneki neko, neboli v češtině vábící kočka, je tradiční japonská soška pocházející z lidové tradice. Slouží jako talisman pro štěstí, ale díky lidovému původu nemají maneki neko vždy stejný účel a i vzhledem se hodně odlišují. Koukněme se tedy na jejich jednotlivé znaky, původ a pověsti s ním spjaté. Jedny z prvních maneki neko byly ze dřeva a z keramiky, která dnes už převládá. Někdy se vyrábí i z plastu, nebo existují i verze ze zlata a jiných drahých kovů. Tradičně se nejčastěji zobrazuje v bílé barvě, což má přinést štěstí. Jiné verze jsou z černé barvy, ta má zahnat zlé duchy, zlatá barva přináší bohatství a už méně častější barvy jako modrá a zelená přináší akademický úspěch, růžová a červená lásku. Hlavní a nejzajímavější znak maneki neko je vstyčená přední tlapka. Nelze přesně říct, co to znamená, jelikož opět existují různé interpretace. Zvednutá levá tlapka má přinést bohatství a pravá štěstí, někdy je to ale i naopak. A vzhledem k tomu, že se často maneki neko objevují u menších obchodů, má levá tlapka přivádět více zákazníků. Čím vyšší výška tlapky, tím více štěstí a bohatství má přinést. A časem se tlapka vstyčovala výš a výš tak, že dnes někteří experti dokážou poznat stáří maneki neko podle výšky tlapky. Tlapka se někdy pohybuje i nahoru a dolů pomocí elektřiny a tím vítá zákazníky. V západním světě si to lidé často vyloží tak, že jim kočka mává na rozloučenou, jelikož toto gesto je v Japonsku opačné. Vítá se rukou otočenou dlaní dolů a ne nahoru, jak jsme zvyklí my. Proto se taky objevují i západní verze s otočenou tlapkou. Kočkám v období Edo se často dávaly obojky s rolničkou nebo šatky kolem krku. Toto je často zobrazováno v různých anime a samozřejmě i na maneki neko. Některé maneki neko jsou zobrazovány z mincí, je to takzvaný koban, mince z období Edo. Tímto přináší ještě více bohatství. V Japonsku taky existuje přísloví neko ni koban, dávat koban kočce, což je ekvivalent českému jakoby hrách na stěnu házel. Některé verze maneki neko slouží jako pokladničky, do kterých se dají vhazovat mince. Maneki neko má lidový původ a nedá se přesně říct, odkud se vzala, ale nejspíš to bylo Edo nebo Kyoto v 19. století. K původu se váží i mnohé pověsti, jako například, že chudý obchodník krmil zaběhlou kočku, i když sám na jídlo neměl, a kočka se mu odměnila tak, že prosila lidi o peníze pro něj. Nebo pověst o ženě, která byla v takové chudobě, že byla donucena prodat i svou kočku. Ta se jí zjevila ve snu a řekla jí, ať vyrobí kočky z keramiky a prodá je, což ona udělala a přineslo jí to velké bohatství. Těchto pověstí je celá řada z celého Japonska, ale ve své podstatě vždy jde o to, že kočka přináší buď štěstí nebo bohatství. Maneki neko se stala hodně populární mezi čínskými obchodníky a dodnes na západě tuto sošku lidé znají jako čínskou kočku štěstí.